Zdravím, já jsem Martin a s Markem, bývalým kolegou, jsme začali vyvíjet opční protokol, takže je to prostě nápad starý asi měsíc a chceme vlastně využít tu možnost, že v DeFi budou obce tak jako bohaté, tak jak jsou v tradičních financích, což zatím tam jako není. No. Já jako to představím postupně tak, že jakoby, jo. Nejdřív řeknu, jaká je nějaká motivace, proč jsme se do toho pustili, potom co teda vlastně chceme dělat, jak to chceme dělat a potom, kdo to vlastně bude dělat. Takže motivace je taková, že vlastně v tom kryptu jsou jakoby zajímavé příležitosti, ale je tam hodně jakoby strachu z rizika, protože chová se to prostě divoce, ty trhy vlastně jako reagují s větším jako rozsahem než ty tradiční akcie a podobné věci. Ale přesto vlastně tam vznikají nové produkty a když chcete jakoby se do něčeho vložit a investovat, tak chcete mít i zároveň, nebo bylo by ideální, kdyby bylo možné jakoby zároveň mít nějaké jako zajištění, že vlastně ta vaše investice nestratí třeba tolik na hodnotě, takže to je jedna z těch motivací. Další motivací jsou například, že chcete držet nějaké NFT, ale zároveň jakoby nechcete přijít o ten vklad, který jste do toho dali, třeba týká se to i herních různých předmětů, které jsou jako reprezentované formou NFT, že vy vlastně chcete mít to NFT a někde s ním jako hrát nebo něco dělat, ale zároveň jako nechcete přijít o ten vklad, takže by bylo fajn, kdyby bylo možné si tohle nějak zajistit, což věříme, že obce tohle umožňují zatím. Teda obce, jako jak existují decentralizovaně, tak je to jenom v omezeném měřítku. Můžete si jakoby nějak zajistit Ether, Bitcoin a asi dvě nebo tři další jako kryptoaktiva. Nicméně chceme prostě rozšířit tady tyhle možnosti a zároveň jakoby celý ten trh jako oživit. No. Takže tak. Jo, to jsem teď řekl. Jo, a vlastně, jak to chceme, nebo co si tak představujeme, že bude ten výsledek náš, je, že se i ustálí vlastně i celý ten trh, to je taková jakoby celková vize, tím, že vlastně bude k dispozici nějaký nástroj, který umožní pracovat s těmi obcemi, jak nakupovat, tak prodávat, což zatím prostě umí jenom jeden protokol na jednom chainu a jenom velmi omezeně, takže chceme jako rozšířit tady tuhle tu možnost využívat obce. To jsem řekl. Jo, vlastně, že ty obce jsou takový, jakoby jeden takový jakoby stavební kámen, takže chceme, aby bylo možné ho využívat k různým způsobům, jak vlastně k zajišťování hodnoty nějakých jakoby celých portfolií, aby jako příliš nekolísali. Například v indexu, tak chcete mít třeba možnost si nakoupit, že máte index na nějakou delší dobu, ale chcete mít jakoby jistotu, že kdyby klesla jeho hodnota, tak vy jste schopni si ji dorovnat pomocí té opce. Nebo právě to, co jsem zmiňoval, ty použití s těmi NFTs. A zajímavý použití právě v tom směru, jakoby, že ty obce by měly být jako composable, nevím, jak tohle se řekne česky, tak je možnost použít obci jako kolaterál do půjčky, a že vlastně tím se ta půjčka, je tam jako, že ten mechanismus je asi na další vysvětlení, ale tím vlastně se ta půjčka může stát jako nezlikvidovatelnou po dobu, než ta obce vyprší. Tak to je jako jedno třeba takový zajímavý, fascinující řešení, který se nám tam jako objevilo. A dobré, třeba při stakingu někdo taky by to mohl využít. To je, myslím, že jsem zmínil všechno podstatné. Teďka, jak vlastně to bude fungovat, poměrně jednoduše. Jádro toho řešení je nějaký AMM, to znamená podobně jako v Uniswapu, je tam nějaký engine, který ovšem musí trošku složitěji jako vypočítat, jaká je hodnota obce, protože jo, v AMM je to jednoduché, prostě podle toho, kolik mám jednoho tokenu nebo druhého, tak mezi nimi je jako stanovený poměr, který udává cenu, ale u těch obcí je to trochu složitější,
hraje tam roli aktuální cena, doba, kdy ta obce má vypršet a další parametry, které jsou dané nějakým modelem, který naštěstí už někdo z chytrých ekonomů minulého století vymyslel a my ho můžeme jakoby implementovat na blockchain a vlastně skrze nějaké poskytovatele liquidity, což je ten liquidity pool, tak je nabízet jakoby k nákupu i k prodeji. Je tam nějaká treasury vymyšlená ve smyslu, kdyby se něco pokazilo, tak aby tam byly nějaké záložní prostředky. A ještě tam figurují vlastně nějaké naše jakoby vlastní tokeny, jako tokeny toho protokolu občního, takže Karmin tokeny jsou tam, které ovládají vlastně tu treasury, umožní sponzorovat například nějaké komunitní projekty nebo vyplácet vlastně držitele toho Karmin tokenu. Tady je jakoby rozkreslené, co tam je důležité, že vlastně potřebujeme znát cenu těch assetů, na které vytváříme ty obce, takže tam potřebujeme mít zapojené různé orakly, takže to je jedna z takových technických výzev, které tam potřebujeme vyřešit. A potom je tam tady to, co jsem zmínil, různé parametry, které ještě jako se musí taky k tomu připočíst. No, ten Karmin token jsme si rozvrhli tak, že 50% bude rozdistribuováno mezi jako nějaké brzké uživatele, takže pokud se k nám připojíte na Discord a vyzkoušíte si to, až to bude v provozu, tak myslím si, že to může být velmi dobrý nápad. A další prostředky půjdou do té záložny, teda do toho záložního fondu a něco týmu a investorům, které teď sháníme. Náš cíl je naimplementovat tento EMM na Starknet, což je ZK Rollup, který je poměrně pěkně zabezpečený rozšířením Starkware technologie, která už běží vlastně živě v nějakém omezeném měřítku. Starknet je zobecnění tady těch ZK Rollupů, kde každý může nasazovat vlastní kontrakty, to znamená, tam využijeme tu composability a zároveň získáme zabezpečení stejné jako na Ethereum, nebo prakticky totožné. Měly by tam být rychlé transakce s nízkými náklady, takže vyzkoušet to by nemělo stát nějaké desítky nebo stovky dolarů. Mělo by to být prakticky zdarma, no, jakoby zanedbatelnou částku, jakoby to operační. A jako líbí se nám vlastně i ta komunita kolem Starknetu, poměrně jsou takový podporující a spolehliví partneři. Náš současný tým je, jsme čtyři lidičci, vlastně Marek to zastřešuje, věnuje se tomu full time, já mu pomáhám v nějakém menším měřítku technologicky, pracuje s námi jeden frontend vývojář a ještě jeden kamarád, ale hledáme i další lidi, kteří by se nám se tomu věnovali technologicky, chtěli by se přidat do týmu a zároveň hledáme i nějaké investory, pro které by to byla zajímavá příležitost, jakoby nějaký zajímavý trh postihnout. Takže tady je nějaký kontakt na nás, doporučuji se podívat na Discord nebo na Twitter a rádi se s vámi i pobavíme o čemkoliv, co vás zajímá. Díky.